myslím, že to byl dobrý zápas, že diváci si přišli na své, mělo to nasazení, mělo to emoce. Jak jsem říkal, myslím si, že by tomu zápasu možná slušela remíza, 3-3, kdyby to skončilo, ale bohužel, my jsme ten gol nedali, se ti ten gol dal, nebo ty dva goly navíc dál a vyhrál. Děkuji, nyní poprosím o zhodnocení utkání domácího trenéra, pana Luboše Ruba. Tak jak říkal tady trenér hostí, ty derby nikdy nezevšední a prostě vždycky to má ten náboj. My samozřejmě jsme po prohraném zápase v Sokolově se chtěli vrátit zpátky na vítězství a bylo tam několik klíčových momentů. V druhé třetině za stavu 3-1 jel Klv sám, nedal gól a potom jsme neproměnili dvě přesilovky. Udělali jsme zbytečný faul a Zdín nám to před koncem druhé třetiny potrestal a tím se dostal zase zpátky do hry, ale my jsme určitě tu poslední třetinu sehráli velmi dobře a v podstatě měli jsme na konci štěstí z té jedné šance, co Zlín měl, ale zvládli jsme to a myslím si, že remízový zápas to vždycky může být, ale o něco víc jsme si to zasloužili.